Ahojky, i přesto, že nemám moc videí z cesty, tak jí sem dám, protože se nakonec stala docela záživnou. Takže vítejte u našeho videa. Původní let měl být přes Amsterdam rovnou do Vancouveru. To se ale nakonec nestalo, protože kvůli zpoždění prvního letu jsme nestihli samozřejmě ten let další, takže jsme si udělali jeden večer navíc v Amstru. Nové lety byly ale naštěstí hned následující den, takže jsme už brzy ráno byli na letišti, dozařizovali nějaké věci a modlili se, že už vše půjde podle plánu. Měli jsme totiž letět přes Dublin a Calgary až do Vancouveru. No a tady už sedíme směr Dublin a jen doufáme, že stihneme to další letadlo do Calgary. To se naštěstí stalo a tady už frčíme dlouhým letem směr Calgary. A co se může zkazit, jo? Ale v Calgary to začalo být zase zajímavý, protože jsme kvůli imigračnímu nestihli náš navazující let do Vancouveru a tak jsme museli zařídit odjezd dalším letadlem, což naštěstí bylo jenom o hodinu později. Takže tady už letíme směr Vancouver, ale co bez našich kufrů, který nám nechali v Dublinu a nakonec je přivezli až o 2 dny později. No a jelikož má Kanada krásnou přírodu, tak jsme se hned vydali na náš první hike na Grouse Mountain, který se nejdřív zdál docela v pohodě, ale nakonec to byla teda pěkná makačka. No a tady jsem já, Smaženka. Jestli si myslíte, že budete vypadat na tomhle výletě dobře, tak pravděpodobně spíš ne. Je to náročný, ale hodně. Důležité poznamenat, pořád to Depay jakože chce jít, jo. Ona, já se jí pořád ptám, jo. Není to povinnost. Účast je čistě dobrovolná. Je to hodně. Tohle nás čeká.
až tam někam tam. Uvidíme se nahoře. Adam mi tvrdí, že už půjdeme jenom ovál. Půl oválu. Tak já vám ukážu, jak je ten ovál je. Protože, jo, já tady jinak jako umírám. Jsem před umřením, už nemohu dál. Adam tamhle svěží a fresh. A tamhle, nevím, jestli je to dobře vidět, jak je to šupák nahoru, tak to je ten ovál. Co mi k tomu řekneš? No tak to jsme nadšený. A i když to chvilkama vypadalo, že já už fakt dál nepůjdu, protože jsem byla fakt z toho mrtvá, tak jsme to nakonec společně zvládli, takže super. Nahoře si můžete udělat krásnou procházku a pokochat se výhledem, který je fakt super. Plus tam mají ještě zavřené 2 medvědy ve výběhu. Což jako OK, pro někoho asi fajn turistická atrakce, ale za mě to rozhodně není správný a těch medvědů mi bylo fakt líto. Ale na to si asi udělá každý svůj vlastní názor. Ale zvládli jsme to, tady už já odpočívám, protože jsem dolů jela lanovkou a čekám na Adama, který šel pěšo.